Čau, já jsem Falenka a teď jsme na Bobové dráze. Jsme na Dolní Moravě a prostě teď si to pofrčím dolů. Teďka teprve vyjíždím. Možná mě blbě slyšíte, protože ono to nějak blbě funguje, nebo nefunguje. Teď to dělá strašný zvuk. Ano, já si tady povídám sama pro sebe na Bobové dráze. Je to normální? Ano. A tak, ještě půjdem na Segway, což je takový to má ty dvě kola, vy se držíte a ono to jede. Možná to uvidíte taky. Tento vlog bude kratší, je to teda na druhý kanál. A tady to není zas tak velká Bobová dráha, už jsem byla i na větší, tady to je taková rovinka z kopečka, ale já jsem byla prostě v mrtě takovej, že jo? A tady je to prostě rovinka. A nic, no. Doufám, že se mi foťák neurve někde po cestě. Jako to, jak se asi zbláznila. A někde by přede mnou jede brácha, takže ten bude tady takhle, jak někdy pojede. Dobrý je, že když jakože spadnete, nebo něco, tak spadnete aspoň do trávy. Což je takový dobrý potěšení, nebo takový dobrá zpráva. Takže tak, no. Takže ještě trvá chvilku, než vyjedu nahoru. Takže já se s váma zatím loučím a až pojedu, tak se ozvu. OK, jsme nahoře! Strašně se bojím, že ten foťák spadne nebo něco. Snad ne, ale dám vám sem i... Ty vole! Dám vám sem pak i druhý pohled, vlastně jak jedu, takže jdem na to. Ty vole, já se bojím. Já se bojím o ten foťák, ne o sebe. OK. Jdem na to, ty vole, to je mazec, to se nezdá, ale jede to rychle. Teď jede! Tačka, vy mě asi neslyšíte, ale to nevadí. Jedem do kolečka, já se bojím. Vy mě asi neuvidíte, nevidíte, že jo, vidíte, snad se to dá. Ne, ale něco mě vlítlo do vlasů. OK, jedem dál. Už jsme u konce. Konec dráhy. Tady už máme zpomalit, už jsme u konce. Brzdit. Teď to tamhle se mnou cukne. Tady, ono to tady cukne. Ne, necukne vážně. Já to vím, že jo. A to mám jako vystupovat? Jo. Arriva, mě dej taky lístek další. Já jsem říkal, tati. Tati, brzdi! Brzdi! Ty kráso! A tady to... Teď jdeme na Segway. Pojď, musíš se mnou. Jež blbá, tady budu lítat, jo. A teď ještě. On řekl, ať zamávám, já jsem zamával oběma rukama, on to pustil. Ty vole. Nesedej.
Takže mám za sebou houpačku, příšernou houpačku, fakt velká houpačka, ono se to nezdalo, já jsem si chtěla vzít nahoru foťák, ale bála jsem se. A teďka jdem prostě do lanového parku, nějak takhle vypadá. Let's do this, let's do this. Jsme na lanovém centru, já ten foťák nemůžu dát dál, jelikož ho mám přivázaný. Ale okej, jdeme dál. Potom z toho vysednout. Teď jsme na sedačce a na té sedačce to mám přijet tam. OK, let's do it. Jinak je to tady úplně super, jsme na Dolní Moravě. Jo. Jak se ti to líbilo? Připrav se, můžu? Uh-huh. Čau lidi. Už jedu. Jeď. Jdem na to. Jedu. No! No lezu, lezu. Jseš na YouTube.